Nazdar nerdi, vítám vás u další recenze na Star Wars film. Tentokrát po epizodě 4 tu máme výbornou epizodu 5. Pokud to náhodou nevíte, recenzuju všechny Star Wars filmy od epizody 1 až po epizodu 8, než bude epizoda 9 do kina, aby jsme si to pěkně zrekapitulovali a potom byli připraveni na novou Star Wars epizodu. Pokud vám ty předchozí recenze unikly, určitě je zkuste dohnat. Stojí opravdu za to a budu moc rád, když se na ně kouknete. Ještě než budeme pokračovat, musím poděkovat jednomu z vás, a to Michalovi Kupcovi, který mi poslal a sehnal originální releasey, které byly v kinech původních Star Wars. Což znamená, že tam nejsou žádné digitální úpravy, které přidal George Lucas, a jsou tak, jak tehdy jsme mohli vidět v kině. Takže tam není nic vyleštěného, ale všechno je to tak, jak to bylo. Takže ještě jednou díky moc, Michale. Každopádně Star Wars epizoda 5 Imperium vrací úder je naprosto výborný film a po epizodě 4 je to hnedka další Star Wars film, který vás chytne a nepustí až do posledních vteřin. Ten napětí a tempo, jaký ten film nabere, je neskutečný. Hnedka vás to přikova k obrazovce a nepustí. Od začátku se furt něco děje a nikdy vás to nenechá nad moc dlouho vydechnout. Film se točí okolo toho, že naši tři hrdinové Luke, Leia, Han se dostanou do situace, kdy po nich jde Imperium a snaží se všechny polapit. A celý film se pronáší tímhle s tou atmosférou, kdy po nich furt někdo jde a jsou jim pěkně v patách, což naprosto přidává napětí a tempu tohoto filmu a funguje to na jedničku. Musím říct, že je to jeden z nejlíp zrežírovaný Star Wars film a režisér Irvin Kershner to odvádí naprosto výbornou práci a je to totálně úctíhodný to, co dokázal. Takže nech mu je země lehká a děkuju moc za tenhle výborný film. Hnedka od začátku se tu každá jedna scéna krásně bude. Hnedka víte, jakým rozpoložení jsou současně naši hrdinové. Han se snaží odletět. Princezna Leia z toho úplně není nadšená, zatímco Luke už se s tím tak nějak smířil a chápe to. Zároveň vidíme, jak tady Luke je hnedka polapen a je v jeskyni a Han ho jde zachránit. Víme přesně, jak moc to jim záleží na tom jejich přátelství a jeden na druhému. A je to krásně budovaný. I ta scéna v té jeskyni, kdy tam jsou ti, teď si nemůžu vzpomenout na tu rasu, ale ten Yeti divnej a žere tam a Luke tam visí z toho stropu a použije sílu. Všechno to je úplně parádička. Hnedka potom, co se Imperium odhalí, tak se snaží evakuovat a dostat pryč a to funguje úplně skvěle. Veškerý efekty a akční scény a stíhačkové scény jsou naprosto úžasný a nechápu, jak před 40 lety dokázali vybudovat něco tak úžasného a tak úžasné efekty, který drží dodnes. A jak jsem to říkal už u předchozí recenze, kde jsem se díval ještě na ty upravené verze, takže jsem si tím nebyl 100% jistý, ale ty efekty, které tady měli před skoro více jak 40 lety, jsou úplně... Teď to vypadá líp jak to, co je prequel, jak většina toho, třeba Bespin, který tu je, vypadá mnohem lépe než Coruscant v prvních dvou dílech. A je to absolutně nechápu, jak to mohli dokázat. A ta kombinace praktických a digitálních efektů tady fungovala naprosto na jedničku. A je to tak nadčasový už jenom díky těm efektům. Naši hrdinové se bohužel musí rozdělit, zatímco Luke jde na Dagobah, aby se tam učil, tak a Han a Leia se snaží odletět spolu za... rebelama. Jenomže je non-stop pro nás jde Imperium, protože Vader chce polapit Luka Skywalkera, který mu unikl, ale ví, že když se dostane k jeho dvou přátelům, tak Luke si pro ně přijde. A musím říct, že celá tahle honíčka a sekvence naprosto skvělá. Byl výborný nápad to, že jim poškodili hypermotor a nemůžou uniknout. Pak je tu ta výborná scéna s rojem meteoru, kdy vletí dovnitř a všichni jsou jakože co, jsi blázen, to nemůžeš zvládnout. C-3PO říká, jak strašně malá pravděpodobnost to je, což ještě díky tomu, že nám předtím říkal, jak malá pravděpodobnost je to, že by mohli přežít tu noc na planetě Hoth, Luke a Han. Tohle to byla třikrát tak menší pravděpodobnost a o to víc chápeme dopad té scény a to, co se tam děje, plus ti herci krásně hrajou a mají ten vyděšený výraz. Celý film úplně perfektně prohlubuje Star Wars vesmír. Hlavně to mystično okolo síly, který tady víc probereme s Lukem a Jodou. A jak jsem říkal u recenze na epizodu 4 a u všech těch, snažím se to brát co nejobjektivněji a přemýšlet aj tak, jako kdybych ten film viděl prvně. Protože ty filmy jsem viděl už jako kluk a nedokážu si úplně představit, jaký to je pro někoho, kdo ten film ještě neviděl. A
máme tady toho Jodu. A představte si, že tehdy prequely nebyly, takže o Jodovi se nevědělo skoro nic. Nevědělo se, jak se vypadá a podobně. A jediný jedi mistr, kterého jsme znali, byl Obi-Wan. A potom o Vaderovi jsme věděli, že dřív býval Jedi. Takže tak nějak víme, že to víceméně byli vždycky lidi. Minimálně ti známí. A Luke přistane na tu planetu a je tam ten zelený skřítek, který tam dělá blbosti. A je to takový ješitný, bláznivý dědula. A potom se ukáže, že on je to vlastně ten Jedi, který ho Luke hledá. Což je naprosto podle mě úžasný. A ta jeho loutka, pane bože, jak se jim to povedlo, tak rozpohybovat nějakou loutku a působit, aby to působilo tak živě, to je absolutně něco neskutečného. A strašně moc mám rád tohle Jodu. A ten jeho charakter je tady výborný a prostě to, jak mluví a všecko, to je skvělý. Ten jedajský trénink, který tu sledujeme, je velice zajímavý a to mystično okolo síly, které se tu prohlubuje, je taky naprosto výborný. Zároveň ta scéna v jeskyni, kdy Luke vejde do toho, do té jeskyně a vidí tam sebe, sám sebe jako Darth Vader, což znamená, že tam je možnost, aby přestoupil na temnou stranu síly, což dokonce i víme, že je to Vaderův a Palpatinův plán, protože se nám, když se nám poprvé ukáže císař, tak vidíme, že je to vlastně taky nějaký Sith. Tehdy nebylo jasný, že se tomu říká Sith, ale že je to někdo, kdo používá sílu a je to mistr nad Vaderem. Nad Vaderem, který tady je tak badass, Vader, ze kterého tady jde tak strašně velký strach a vždycky, když se objeví, tak si ukradne celou scénu pro sebe a úplně z něj až pomalu mrazí. A je tady prostě ještě někdo nad ním a chcou Luka zlákat na temnou stranu síly, což je naprosto úžasný. A ten film to jen tak nezmíní, ale prostě s tím tak pěkně pracuje počas celého toho filmu. Zároveň u toho Vadera, jak vidíme u každého vojáka a důstojníka v jejich očích, jaký mají strach z toho Vadera, to, jak Vader s nima zachází, jak tam pár jiných uškrtí, to všechno absolutně v něm zbuduje totální respekt. A je to největší drsňák, jaký tady je. A má to vždycky strach, když se někde objeví společně s našima hrdinama. Což je naprosto výborný a jako záporák funguje úplně skvěle. A zároveň nám právě ten film více odkrývá o Vaderově minulosti ze začátku. Ať už je to ta scéna, kdy vidíme pomalu jeho poničenou hlavu zezadu. Ať už víme, že nad ním je nějaký císař. A nebo ať už je to ta slavná scéna, kdy zjistíme, že je to vlastně otec Luka Skywalkera. Tenhle film nám o něm ukázal o tolik víc, než ty předchozí, kdy to byly víceméně jenom takový panák, který tam chodil a tehdy ani George Lucas nepočítal s tím, že to bude tak populární záporák a proto jsme se o něm nic nedozvěděli, tak tady je fakt skvělý, že se o něm dozvíme tak moc a je to jedna z nejlepších postav tohoto filmu. A síla se tu krásně prozkoumává, ať už je to temná stránka síly, nebo tu vidíme poprvé objevaná jako Force Ghosta, nebo pořádně tu poprvé vidíme, jak Jediové levitují s nějakými předměty, jako jsou kameny a podobně. A vidíme Jodu, jak je schopný zvednout loď, což je něco úplně nepředstavitelného, nebo minimálně pro ty diváky v té době, když neznali ještě žádný jiný Star Wars filmy, to muselo být absolutně nepředstavitelný a je to fakt totální paráda. Film přinesl taky pár nových postav, ať už je to Yoda, Boba Fett nebo Lando, tak všichni jsou to strašně zábavné postavy. Jasně, o Bobovi Fettovi se tu tolik zase nedozvíme, ale i tak je to totální badass, se kterého máte respekt a který dokáže polapit svýma fintama Leju a Hana, kteří dokázali oblapnout důstojníky Impéria, což je podle mě něco, co tomu charakteru přidává fakt takovou drsnou vrstvu navíc. I s tím, jak si jde pro svoji odměnu a nebojí se kvůli tomu konzultovat s Vaderem. Zároveň Lando, šarmantní, úžasný, prostě si ho hnedka zamilujete. A i když se ukáže, že zradí svoje přátele, tak víme, že k tomu měl dost pádný důvody a dokážeme ho pochopit. A je to skvěle fungující postava. A o Jodovi už jsem tady mluvil. Hudba v tomhle filmu je jedna asi z nejlepších, jaký ve Star Wars kdy byly. Řekl bych, že je asi nejlepší, stejně jako režie. A to je jeden z důvodů, proč ten film je tak naprosto úžasný. Ať už je to kvůli hudbě, kvůli vystavení různých scén, kvůli tomu, jak je to zrežírovaný, kvůli scénáři, kolik se tu opastovák dozvíme a jak se posouvají a všechno okolo.
A zároveň Hana a Leia tu mají krásnou chemii a napětí v jejich vztahu tady je a pěkně to funguje. A to, jak k sobě vlastně začnou něco cítit, tak je to naprosto nejvíc uvěřitelný. A je to milionkrát lepší, než to, co jsme viděli v prequelech s Padmé a s Anakinem. A tady absolutně nevadí, že tady je nějaká love story, kde to pěkně do sebe zapadne. Další z věcí, která je překvapivá, tak tenhle ten film je nečekaně temnej. Máme tu několik uřízlých končetin, máme tu Vadera, jak škrtí svoje poddaný, máme tu vojáky, kterým teče krev, stejně tak tady je Luke, který usekne Vaderovi ve své vizi hlavu a ta hlava je jeho. Potom tu máme i mučení Hana Sola a zmražení ho do karbonitu. To je spousta temných scén, které od té doby ve Star Wars jako kdyby ani nebyly. A je to jeden z nejtemnějších filmů. Jediný, co je od té doby temnější, je vlastně současný Mandalorian. A je to fakt, řekl bych, že možná tohle i zatím o něco temnější, než je ten Mandalorian. A je to až překvapivý, kolik takových věcí se tu děje. Což absolutně přidává navíc tomu tónu a té depresi toho filmu a naprosto tomu. A skvěle to doplňuje celý ten kontext toho filmu, kdy vlastně to impérium, to zlo, pomalu, ale jistě se dostává na vrch nad našimi hrdiny. Strašně se mi líbí ta scéna, kdy vlastně Lando vede Hana s Leou pěkně na večeři a najednou tam stojí Vader a Han Solo ani na chvilku nezaváhá, vytáhne svůj blaster a snaží se ho zabít a všechno to ukončit. Jenomže Vader je jako a jenom svojí rukou odstraní ty lasery, což je skvělý. A pak jdou dovnitř a asi spolu večeřeli nebo něco, ale pak by mě zajímalo, jak spolu asi večeřeli. A Vader se tam jenom na ně koukal, protože ten asi nevečeřel standardním způsobem. Nevím, zajímalo by mě to strašně, vždycky nad tím tak nějak šrotuju, co si asi řekli u té večeře. Stejně tak Luke, který tady myslí hlavně na svoje přátele a když vidí tu budoucnost, kdy můžou být zranění, tak ani chvíli neváhá a vydá se za něma. Navíc tu máme těžký rozhodnutí, který Luke musí udělat. Pokračovat v tom tréninku a soustředit se na sílu tak, jak slíbil svým mistrům, a nebo jít zachránit svoje přátelé. To jsou věci, které definují naše postavy a tenhle ten film má pár těch rozhodnutí, kteří ty postavy posouvá mnohem dál. Líbí se mi potom, jak Luke přistane vlastně na Bespin a tak pomalu tam chodí po těch chodbách skrytě a všimne si ho Boba Fett, který po něm začne hnedka střílet a naláká ho vlastně k tomu Vaderovi, ale křičí, že to je past a Luke jde i tak zatím. A pak se tam proti němu postaví Vader, z čehož máte absolutní strach, protože celý film ukazoval, jak je naprosto nelistostný a s ničím se nemaže a je to obrovská autorita. A Luke tam přinese svým světelným mečem a skoro vůbec nemá navrch. Vader ho tam drtí skoro celou dobu a ty dialogy, které mezi sebou mají, perfektně fungují i s tím, jak Vader se ho snaží pomalu přesvědčit, aby se přidal k temné straně síly. Celý ten fight funguje skvěle, Vader je tak nejdrsnější snad co kdy byl pomalu a to, jak Luka potom zničí jen za pomocí síly, kdy na ní nahází hromadu těch věcí. Úplně Luke má ty modřiny po celém obličeji a všecko, to je naprostá paráda. A pak ho zažene do kouta a nakonec ho je úplně jednoduše zbaví končetiny a ruky. No a pak přijde ta samozřejmě slavná scéna, že kdy Vader vlastně přizná, že je to Lukův otec, což tehdy nikdo nemohl čekat. A co jsem se díval na rozhovory, tak to vlastně nevěděla ani většina toho castu, toho filmu. Věděl to jenom Mark Hamill, který hraje Luka Skywalkera, režisér filmu, a George Lucas. To byli tři lidi, kteří to věděli. Plus ještě teda James Earl Jones, který daboval Vadera. Protože když tu scénu točili, tak tam původně Darth Vader řekl něco jiného. A až potom to předabovali. Takže to je fakt úžasný a doporučuji vidět ten klip, kdy Mark Hamill popisuje to, jak Harrison Ford zareagoval v kině, když se tohle to dozvěděl. Je to fakt sranda a všichni museli být tehdy šokovaní. Co je opravdu zajímavý, ale na té scéně je, že vlastně Luke se tam nebojí. Luke v ten moment víceméně ztratí vůli k životu. On se tam rozhodne skočit do té propasti a nevěděl, že ho tam zachrání nějaká klouzačka, nebo jak to mám říct. Prostě se rozhodl, že umře a skočil dolů, což je další z temných věcí tohoto filmu. A opravdu, když tenhle ten film pomalu končí, tak je tam skoro totální beznaděj. Úplně naši hrdinové jsou rozdrcení a jenom ten poslední záběr nám dává malý kousek naděje na to, že by to mohlo dopadnout dobře, což je naprosto skvělý a uprostředního filmu trilogie si myslím, že to nemůže být ani líp udělaný.
A to napětí, které muselo být mezi tím, mezi epizodou 5 a 6 pro ty lidi, co museli čekat několik let, to si nedokážu představit. Ale tenhle ten film je fakt opravdu skvělej. A to je tak zhruba všechno. Tenhle ten film je naprosto úžasný. Co vám na to mám říct? Krásný tempo, krásně to odcejpá, postavy se tady prohlubují, dozvídáme se o nich víc, mají před sebou celý film těžký rozhodnutí a jsou ve stísněných situacích a musí nějak jednat. Je to jeden z nejtemnějších Star Wars filmů, skvěle funguje a je fakt perfektní. Co je opravdu zajímavý, tak když ten film vyšel, tak ty recenze z toho nebyly nějak extrémně pozitivní. Všichni říkali, že je to víceméně epizoda 4, ale znovu a akorát trošku jinak. Což je vtipný, že prostě dodnes se říká o každém Star Wars, že je vlastně stejný jako ty předchozí. Ale prostě dnes, z dnešního pohledu mi přijde, že tenhle ten film je jednoznačně nejlepší a funguje fakt skvěle. Pro mě je to nejlepší Star Wars film a tak si nemůže zasloužit nic jiného než známku 10 z 10. Napište mi určitě do komentářů, co vy si myslíte o tomhle filmu, jak moc se vám líbil, jak ho máte rádi, nemáte rádi a jaké scény jsou vaše nejoblíbenější. Jinak ještě na závěr bych chtěl říct a pozdravit vlastně Medoeda a Madafucking Madafaka a všechny vlastně, co s námi o víkendu byli. V pátek jsem byl v Praze za něma, streamovali jsme, slavili jsme rok výročí založení Medoedových streamů, což je kanál, který už rok spravuju a starám se o něj, pokud jste to náhodou nevěděli. Tak nějak jsme se ohlédli po tom roce zpátky. Klipy z tohoto streamu určitě vyjdou na kanále Medoedovy streamy. A bylo to strašně moc zábavný večer. A další den jsem se setkal s Medoedem a nahráli jsme nějaký dvě videjka. Jedno jsme připravovali trochu delší dobu a druhý bylo víceméně tak nějak z fleku, ale už trošku jsme se o tom bavili na tom streamu dopředu. Takže to bylo tak lehce připravený. Videjko by mělo být asi zítra nebo pozítří. A kdy vyjde to video na Medoedově kanálu, si nejsem jistý, ještě se musíme domluvit. Každopádně díky Medoede a Fílo, že jsme si užili ten víkend a výborný páteční stream. Rád jsem vás viděl a těším se, až se uvidíme zase někdy v blízké době. Navíc příští recenze by mohla být trochu kvalitnější, protože jsem si koupil konečně světla a nějaký ten green screen. Takže uvidíme, co s tím vymyslíme a jaký budou další videa. Což znamená, že bohužel pro příští videa se musíme rozloučit s panem vypínačem. Užijte si ho naposled, ale příště už tady nebude. Budu moc rád, když se kouknete na ty ostatní recenze, pokud jste je neviděli, když zanecháte odběr nebo like videu a doufám, že se uvidíme u nějakých dalších videí. Děkuju moc za sledování.